Krásný den přeji, tady Ivča. A abych to nemluvila neustále o produktech, abyste věděli, s kým máte tu čest, tak dovolte, abych se vám představila. Jsem maminkou, synka, momentálně na rodičovské dovolené. Ráda chodím na procházky, nejlépe s kamarádkami, abych nebyla sama. A ještě než jsem, nebo ještě když jsem chodila do práce, tak jsem milovala jízdu na koloběžce, jezdila jsem tam i zpátky z práce a domů a naopak. Což teď bohužel nejde, ale věřím, že až se naučí jezdit, tak budeme trénovat a užijeme si to. Mám ráda zdravý životní styl, což jste si asi všimli, výrobu domácí kosmetiky. A vždycky jsem se snažila být nápomocná, ať už v životě osobním, nebo v práci, nebo ve škole. Pokud to šlo samozřejmě. Pokud to bylo v mých možnostech. No a jsem ráda, že jsem toto všechno mohla vlastně skloubit a spojit i s možností živit se v budoucnu tím, co mě naplňuje. Díky čemuž jsem vlastně na cestě ke splnění svého snu, a to i díky vám, za což jsem velmi vděčná. A pokud budu moct, ráda pomůžu i vám si splnit třeba svůj sen. Ještě bych ráda dodala, že i když mi možná neuvěříte, ale od malé jsem introvert a představa být i prezentace před kolegy nebo spolužáky byla pro mě hodně stresující a nepředstavitelná. A jsem šťastná opravdu, že díky vám jsem tento strach překonala a docela rychleji, než jsem čekala. I když jsem vlastně nemusela, natočila jsem pár videí a doufám jenom, že pro vás budou něčím prospěšná a i ty příspěvky, co píší. A pokud ale se vám to nebude zdát, nebo budete mít nějakou námitku, připomínku, nebo přání dokonce, tak určitě mi napište, co by vás zajímalo, co byste rádi viděli. Já se vám to pokusím splnit nebo dohledat a odpovědět. Určitě se nebojte zapojit ve skupině, komentujte, lajkujte, co budete chtít. Já vás určitě neukousnu a naopak budu jenom ráda, když se zapojíte. A tím bych to tak ukončila. Děkuji za váš čas a mějte se moc prima. Ahoj!